já jsem ti poslal ty fotky potom z odstřežení. Jak jsme boli v Lipu. Jsme vracali vrchom, jsme boli v Lidici se najít a Salašku. Také. Jednu fotku, jako jsme na čtyřkolovke vycapený pod šepnicou. Hej, nevím, jestli to jsem ti posílal. Asi pohledal, že to přišlo jako nějaký soubor, který si musíš zatvořit na něj. Já, ano. Já to mě nedívá, lebo už mám telefon. Právě.